Takže si svaříme 10 litrů mlíka. Ne, svaříme, ohřejeme na 37 stupňů, Petro. No. Přilejeme syřidlo, kávovou žličku. Promícháme. Mícháme, až to sedne pak. Mícháme, až to sedne. A se oddělí syr od syrovatky. To je lepší, Petro, napsat postup na papír. Už se to sráží. No, se to stráží, na mlíku se dělají hrudky. Takhle sír se udělá. Mám za špinavý trošku od Rexe. Nemáš. No, takhle se udělá sír. To vidíš, že oddělí syrovatka a sír. No. Vidíš to, jak to je? No a nechá se to chvíli, já nevím, třeba půl hodiny. No. Už tam nedá to mlíko. Už jo, ne? Jsi to mluvila, litr mlíka, že? Ty jo. No. To nemám. No, to už nic, to už je všechno. Tak necháme půl hodiny odpočnout. Odpočnou a pak sedíme. Zhruba po půl hodině takhle vypadá sýr. No. Je trochu. Pak předsedíme. Tak a předsedíme. No. Chceš to ukazovat? Ne, dobrý už. A necháme okapat, jak dlouho? Okapat třeba do druhého dne. Necháme okapat do druhého dne. Já? No. To je jako... Tak vezmeme kousek sýra, zhruba pol. Kolika to bylo? 3 dny? 2. Po 2 dnech. Druhý den nebo potom. Sýr musí být kyselý a nesmí vrzgat na zubech. Nakryjeme na kostky a dáme do teplé vody. Dáme do teplé vody. Spíš do váží. Dáme do... Necháme to. Za chvíli vypně. Tak ve vařící vodě zpracujeme sýr, už se začíná lepit. Na hladké, že se to... Jo. Sýr zpracujeme do hladka.
Takže to musí být vařičí, aby se to rozpustilo. To můžou vystřihli zkusit. To musí být hladký, jak listový těsto. Já. Velkou vařečku. No, co je takhle rukama, ale už chce vařit. Pojď dál, tady. Tak rukou vypracujeme. No a dáme do vody zpátky a taháme. Dáme do vody a taháme. A nebo můžeme takhle z tohohle vypracovaného sýra udělat roládu. Jo. A už taháme. Taháme do studené vody. Voda je vařící. Pálí přímo. Takhle si to musí, ale to by chtělo je jednu tu ukázat a potom už by si poradili. Stačí, no, tak jako natočený. Tvarujeme uzlíčky. Tak uzlíčky, jako uzlík se dělá stejně jako uzlík, jako. Takhle potom si to někdo... To tam včera ustil do Radky, říkala mě Ráďa, že nechtěli domů. Tam tu díru zakryla. To máš jedno, někdo si to motá na něco, já nevím, na flašku, nebo tak, aby měl stejný ty. Vyřežeme stejné provázky. No. Korbáče jsme si osolili, vezmeme si 3 provázky, Dva dáváme. nebo 2, Dáme, a motáme. na vařičku. Tak to už asi motat, když to budeme natáhaný už každý. Šneci jsme si osolili a posypali grilovacím kořením. A můžeme veselé mlsat.